A teď dávejte dobrý pozor. Odstavec 4 článku 3 se totiž může týkat každého občana naší země. Každého z nás. Na základě žádosti ozbrojených sil Spojených států vyvine český výkonný orgán úsilí, aby usnadnil ozbrojeným silám Spojených států dočasný přístup a užívání soukromých pozemků a zařízení, včetně silnic, přístavů a letišť, a veřejných pozemků a zařízení, včetně silnic, přístavů a letišť, které nejsou součástí dohodnutého zařízení. A k tomu třešnička o kousek dál. Ozbrojené síly Spojených států neponesou náklady takové pomoci.